Takhle už to pustíš, už svítí ta kolej. U českých turistů je tady stánek MK model, nádherné modely autobusů, taky model, který je na tady dnes na autobusové lodi jezdí. Určitě se tam stavte, je to zrovna tam u uchodu do koordinačního dispečinku, jak už měla se tam všichni modely, jestli se pochopáte tou nádherou. Samozřejmě státní hrát Bacha, je tam kedy.